Ahojík všichni příznivci veteránů, historických strojů, krásných motorek a všeho, co k tomu patří. Chtěl bych vás přivítat již na 4. ročníku Sraz veteránů v Luži. Pro mě to je skvělá věc, kluci mě pozvali a požádali, abych tak nějak udělal malý video za pomoci ještě Pavlika. Takže pokusíme se vám udělat krásnou vzpomínku na náš lužský sraz a podívat se, jak taková akce probíhá, i když je počasí nestálý, ale my se ničeho nebojíme. Takže já vyrážím, vítám vás a pojďte si to užít s náma, celou situaci projít a prožít ten den, který nás čeká. Takže takhle za mě ohlas číslo 1. Není to jenom.
To už ještě ne, že? Ale ta hadice je schnílá. Ale Až to natočí. Co chcete dělat na vojně? Nestihl jsem to do Pardubic, ale potkali jsme se, takže dobrý.
Právě. Po prvním životě v tom vidím. Tamhle je. A jsou tady naši oblíbení VB, takže bezvadný, těšíme se na ně. Tady už je vidět Pavlík, pracuje, takže doufám, že odvede dobrou práci s kamerkou. Takže úžasný. Takže super a teď to začne být teprve zajímavý. Účast už je dokonalá až do zádu a ještě přibyde. Protože jsi vrátil trošku. Jo. Účast neskutečná. A je to úžasný. Přijel nám i Vráťa ukázat i tady dolů, že javu, která se dneska vyrábí jako nový model, takže porovnávání zase bude skvělý. A samozřejmě, když přijede Vráťa, tak nikdy nepřijede s prázdnou. Takže já se budu mít tu čest ochutnat tady nějakou specialitku.
Úžasný, děkuju. A jdu se to prošmědit tady dál. A už se nám to sjíždí. Dělali tak, že bych to jenom jako poslepoval, ale... Když by ti to nevadilo... To už by mi to nevadilo. Tak rozmýšlejte, nám ten hodit svůj zaselatut, ať můžeme vybrat soutěž u nejhezčího veterána z Hrdináku, takže nám tímto hlasovat, ať nám tady nezůstanou poháry. Jednotlivě, teď už se to splývá, ale tam si viděl jednotlivě každou. Já jsem to chtěla.
To bych do videa nedal. A za námi, že bych si to taky nedal. Čau. K nám. Máme pro vás připravenou cenu pohár. A se zahlásím. Zdravím vás. Zdravím. Zdravím. Gratuluju. Gratuluju hodníku. Gratuluju hráči a lidé. Paní Zaličná.
Ztratil se. Pohár. Rozdělím. No, máme, děk to ukáž. Tak, rozhodli 4 zlatý ceny. Další ceny jsme se rozhodli rozdělit o vlastní uvážení, takže jsme se rozhodli ocenit jednoho z řad, řekl bych, z nás, který už řekl, že dělá propagaci tady místní veteránistům je za chvíli superkář, jak si říká, je majitelem krásné Prahy 5T, takže prosím vás, všichni znáte možná místní Václava Hálu, takže já tímto děkuju, gratuluju, mám tady u nás vlastní ocenění. Dělá nám reklamu v televizi, má YouTubečka nebo příspěvky na YouTube, můžete se podívat, je to pod názvem Superkář. No, Praha S5T nebo Václav Hála. Václav Hála, Praha S5T. Takže kdo chcete screennout příspěvky, takže na YouTube zadat Václav Hála, Praha S5T. S tím, že vlastně ze dneška bude taky krásný video, na všem se pracuje a kdo bude chtět, tak já doufám, že třeba nejpozději do 14 dnů bude ze dneška krásný video a bude jaké shlédnutí taky na stránkách YouTubeka. Takže možná, že jste to slyšeli, pro ty, co ne, takže Václav dneska z toho dělá filmový show, takže kdo to budete chtít vidět, tak říká, že zhruba za 14 dní bude k vidění na stránkách Václava Hála, Praha S5T. Takže ještě jednou děkujeme a prosím o potlesk. Gratulace, ale děkuju, skvělý. Jako další zprávu, a myslím si, že zřejmě děti to nejvíc ocení. Rozhodli jsme se ocenit sbor dobrovolných hasičů, který jsem přijel a vozil nám naše ratolesti se starou dávnou hasičskou Škodu z roku 1928. Takže pánové, moc krát děkujeme, přejeme vám pevný zdraví a žádné věcí. Dejte si na zdraví, až budete mít výročku. Děkuji a šťastnou cestu domů. Další zvláštní ocenění jsme se rozhodli udělit i zmiňovaným policajtům nebo Sboru národní bezpečnosti, který k nám přijeli ze Sněžního, mají to daleko, měli velké propagaci, přivezli k nám muzeum, měli jste možnost se podívat na různé rekvizity, takže si myslím, že si od nás zaslouží zvláštní ocenění. Takže já jim tímto děkuju, gratuluju, přeju vám, ať musíte mu zatýkat a tím poslouchaj. Dostanete klepeta, kterým se to bude. Vy jste hrozně hodný, že jste mezi nás přijeli. Děkujeme. Takže prosím, upotlesk pro Sbor národní bezpečnosti. Jako další cenu jsme se rozhodli po dlouhodobém uvážení a myslím si, že to ode mě bude znít, nejlépe, možná, že ten dotyčný si to uvědomí až posléze. Já bych poprosil pana Petra Pušička, jestli tady je někde mezi námi, jestli má čas odejít od rozpáleného grilu, protože se těším, až se tam dostaví taky na klobásu. Proč jsme se chodili? Bude moc tady starat průběhu, musí prostě odejít zápasů, takže Petře, jestli máš čas,
Přijďte mezi nás, máme pro tebe něco připravené, je taky nějaká legrace. Takže prosím vás, kdo potkali klobásy, nebo hamburku, nebo párek rohlíku, tak poděkujte tenhle ten pán maraton velkou zásluhu. Takže prosím, odle. Uděláme nějakou, mezi náma nějakou gratulaci, když tak na vědě. Jo, určitě. Tam jako přijdem a to. Doufám, že to nebudete brát jako se zájmu, protože... Jaký to je dostat? Jako další vláštní cenu a se pohádně kdy jo, zpětky, ale jako hodně krásný pro představení. Určitě, hele, to se nezvá. Takovou opravu nebo něco, kdyby se nám nevěděl, aby tam něco. To se zvolení. To by byly takové zajímavé videa. Záchranářskému týmu, možná, že jste to všichni jak nepostřebují, ale přijeli se k nám a potřebují zkrátit se vaši pánky. Tak to jste něčeho na nás, protože to tady neznají. A možná, že jste si všimli, tak já vám to vysvětluji, je takový zvláštní Děkujeme moc, prosím, za potlesk. Další ocenění se zvláštní cenou od nás, které si myslím, že se zaslouží. A je pan Lavrušek, jste k nám, co jste to postavil, přirozil nám výluky bicyklu, všichni tady byli dále autáky a na motocykly, ale myslím si, že ten první pohyb a to první vožení vycházelo z hloubou poháněnej rukou silou, ne první silou, takže pane Lavrušek, vykrátí druhé, máte tady od nás něco na pomáku a jste hodnej, že k nám, vy to pomalu je to studie, že k nám, tak nám zachováte. Takže vás prosím, ještě jednou aplaus. Ještě rok, to vyhlášení bude začínat tam a bude končit na druhém konci hřiště. A já tady budu zůstat s kamerou, jo, odládí si půjček, odládí. Takže prosím vás, teď se budou losovat ceny. Takže prosím vás, prvním vylosovaným číslem bude číslo, těžký číslo, je to číslo 53. Takže prosím, kdo je číslo 53, jestli tady je,
No, už jich hodně odjelo. Takže prosím vás, je tady číslo, ještě opakuju, 53. 53 není, takže losujeme dál. Takže prosím, doporučit si další číslo. Další číslo výherní je číslo 17. Kdo je zdový číslo 17? Je tady někdo, kdo je zdovým číslem 17? Jo, já jsem trošku mluvím. Podruhé 17. Podruhé 17. Podřetí 17. Není. Výborně, takže další. Další. Výherce může být starostní číslo 28. Tak jenom prosím. Je tady někdo číslo 28? Zůstává tady někdo číslo 28. Prosím, pokud se nebude vědět, tak... No. Startovní číslo 22. Tady někdo a už Petkovi úplně. Máte Anu Taťkovou. Anu, je večer. Tak. Dalším vylosovaným a možným pohledem na vítězství je číslo 90. Je tady číslo 90. Jeden z poslední přijeli do čísla. Je to 9.2. Je to celý 90. Není 9. Dobrá, bude další. Já musím na to cítit, paní naturčice, bo mám brýle. Tak, je to číslo jednotlivé 52. Pohoda. Je tady někdo z 52, se svým číslem. To zase je po 5 a 2. 52 není, budeme losovat dál. Takže dobře. Další je číslo 30. Už tady musí být 30. Ale ono se to ví, číslo 30 taky není. Další vítězným číslem je číslo 6. A někdo šestku? To, že... Podpadu číslo šestka. Šestka taky. Šest není. Takže další číslo. Šestka. Neprší, takže se možná kdy počká. Takže vaším prvním hercem je 75. 75. 75 taky odjel. Takže 75 taky není. Takže budeme hlasovat dál. Takže další číslo je 24, je tady 24, 24 taky není, 27, takže 24 není, takže bude další. Dalším číslem, krásný moje, číslo 2. Tady číslo 2. Děkuji. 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 Děkuji.
soka, tu pár nama chyt. Jo, nejste to. To nikdo se nevím, že to bude 150, to je potřeba zahraniky a víc anglické jazyky jako nováček, no. To, že jo. To je 69. To je 59. Jo, tak to jsem chcel od traktoru. No, jinak to, jinak když poslouchám. Taky, no. Když ho chytím, tak to ne. No, říkáš, že spáváš, že občas další signál, no. No, já bych to předal jednou jinému a musel bych to tady řešit jako krádež. Nevím, jak byste to vyřešil, že? Dostal bych hodíště, no, je to pravda. Jsou nás tři týdny, musíš tu chudnout, ale nevím, co hodíte. Ale já to nedělám, že bylo to teda nevím. A odjížďou. 59. 59.150.
Tak tady bude mít jenom problém asi, no. Možná oba dva. Takže další číslo.
No, 26 je další. Je tady 26. Lukáš už je tady. Je tady. Korek, tak to bylo. A číslo je číslo 9. Píď. Je to ty? Motorkou. 9. Tak to je. Tak jim tady není, a jim tady není. Další číslo bude. Další číslo bude číslo 65. 65. A zdravuji. Já gratuluji, děvčata. Pojďte. Tak. Je to takové vlastně. Pozárek.
Ukážeme, co jsme vyhráli. Ukážeš, tady máš malování. Počkej, tady koukáme malování a bonbonky. A co jsme vyhráli my ještě tady. Máme tady, počkej, tady, máme tady. Peč ještě válečku. Štašku, jo? A máme tady výbavu do auta. Tyjo, metr. Konečně nějaký pořádnej domů, že jo? Jo, jo. Máme tady, wow, stojí do smyčku, wow, nůž a ještě ke klíčům, no krásný. Budeš vyřezávat. Jo, jo, jo. Máš taky dárky. Yeah.
Tak superkáři, a já se s váma jdu rozloučit společně tady s tím krásným srazem a velkým poděkováním klukům Hrnčálové, kteří se společně se spoustou ještě ostatních kluků podíleli na tomhle sraze, aby byl. Doufám, že videjko se vám líbilo, že to bylo úžasný a že se nám aspoň z části podařilo předat takovou tu skvělou atmosféru a radost, která tady byla. Takže velký poděkování z mojí strany a doufám, že se vám všechno bude líbit. Takže takhle zdravíme z Luže ze 4. lužského srazu veteránů a budeme se těšit na příští ročník. Tak ahoj!